Další je mladá samica, číslo numer 450. Je to dcera našeho výborného závodníka 2119. 2119 je v tomto roku druhé ESO v Čechách kategorie C. A je to 100% bratr holuba 955, který získal zlato na evropské výstavě v kategorii H a bronz na olympiádě v Maastrichtu v kategorii D. 2119 byl párovaný na holubicu 5271 a to je 100% sestra našich super závodníků 3491, 1166, 1167 holuby, které nám dělají nejlepší první ceny z krátkých a středních tratí.